Pokud je vám již 70 let, jak byste měli prožít zbytek svého života? Žijeme v době, kdy se lidé dožívají 100 let. Zní to úžasně, že? Ale tady je to, co mě trápí. Příliš mnoho seniorů je posedlých myšlenkou, že musí za každou cenu žít déle. Zamyslete se na chvíli nad těmito otázkami. Chcete jíst něco chutného, ale nutíte se tomu odolat, protože to není zdravé. Bolí vás tělo, ale stejně se nutíte cvičit, protože si myslíte, že musíte. Pořád berete léky, které zřejmě nepomáhají, jen proto, že se bojíte smrti. Zní vám to povědomě? Celý život nám říkají, že po 70 bychom se měli vyhýbat nezdravým jídlům a dodržovat přísný zdravý režim. Ale tady je šokující pravda. Jakmile dosáhnete 70, většina těchto pravidel vám spíše ublíží, než pomůže. Dnes se s vámi podělím o 5 změn, které se stanou každému člověku po 70. Nejsou to možnosti, jsou to jistoty. A změna číslo 1. Ta rozhoduje o tom, zda strávíte dalších 20 let nezávisle nebo ležící v nemocniční posteli. Studie ukazují, že 99% lidí nad 70 let zažívá těchto 5 změn, bez ohledu na to, jak jsou bohatí, jak zdraví byli, nebo co dělají. Ale tady je dobrá zpráva. Jakmile tyto změny pochopíte, můžete s nimi pracovat, místo abyste proti nim bojovali. Dnes vám tedy prozradím všech 5 změn a přesně to, jak s každou z nich zacházet. Prosím, klikněte na tlačítko "To se mi líbí" a přihlaste se k odběru. Vaše podpora nám pomáhá pokračovat v natáčení těchto videí. Začněme změnou číslo 5. Změna číslo 5. Zhroutí se struktura vašeho spánku. Jakmile dosáhnete 70 let, váš mozek doslova přepíše způsob, jakým spíte. A nemluvím o tom, že se budete budit dříve nebo budete potřebovat méně spánku. Mluvím o úplném zhroucení kvality spánku, které ovlivňuje každou hodinu vašeho dne. Ellen Martinez je 73 let a žije v Denveru. Řekla mi: jdu spát v 21 hodin, probudím se o půlnoci, pak ve 2 hodiny a pak ve 4 hodiny. Ráno jsem vyčerpaná, ale nemůžu znovu usnout. Zní vám to povědomě? Výzkum Sleep Research Society ukazuje, že po 70. roce věku produkuje váš mozek o 70% méně hlubokého spánku. Tato regenerační fáze, během které se vaše tělo opravuje, posiluje imunitní systém a upevňuje paměť, v podstatě mizí. Produkce melatoninu ve vašem mozku klesá po 70. roce věku každým rokem o 15%. Proto jste v 3 hodiny ráno úplně vzhůru a zíráte do stropu, i když jste úplně vyčerpaní. A tady je to, co se ve skutečnosti děje. Váš cirkadiální rytmus se posouvá o 2 až 3 hodiny dopředu. Najednou dává večeře v 16 hodin perfektní smysl. Jste připraveni jít spát, když všichni ostatní sledují televizi. Vědci tomuto jevu říkají syndrom předčasné fáze spánku. Hlavní hodiny vašeho mozku začnou běžet podle jiného harmonogramu kvůli změnám v citlivosti na světlo a produkci hormonů. Skutečný problém. Váš spánek se stává neuvěřitelně fragmentovaným. Průměrný 70letý člověk se probouzí 15 až 20krát za noc, i když si možná pamatujete jen několik z těchto probuzení. Robert Williams se řídil radou svého lékaře. Snažil se přinutit se zůstat vzhůru do 22 hodin. Ležel v posteli frustrovaný, neschopný usnout. Stres vše ještě zhoršil. Během 6 měsíců se u něj vyvinula chronická nespavost. Co tedy dělat? Za prvé, přestaňte bojovat se svým novým režimem. Pokud jste unavení v 19 hodin, jděte spát. Vaše tělo ví lépe, než jakékoliv hodiny, co potřebuje. Za druhé, udržujte teplotu v ložnici mezi 15 a 19 stupni Celsia. Po 70. roce se mění regulace tělesné teploty, což vás činí citlivějšími na teplo během spánku. Za třetí, vystavte se do 30 minut po probuzení jasnému světlu, nejlépe slunečnímu. To upevní váš nový cirkadiální rytmus. Za čtvrté, po 18 hodinách
se vyhýbejte všem obrazovkám a jasným světlům. To pomáhá spustit produkci malého množství melatoninu, které vám zbývá. Dorothy Petersonová zkusila něco jiného. Přijala rozdělený spánkový režim. Spí 4 hodiny. Probudí se na hodinu tichého čtení a pak spí další 3 až 4 hodiny. Řekla mi, přestala jsem bojovat se svým tělem. Teď se cítím odpočatější než za poslední roky. Klíčem je toto. Přijměte, že 8 hodin spánku v kuse už není vaší realitou. Pracujte se svou novou strukturou spánku, místo abyste proti ní neustále bojovali. Ale zatímco se přizpůsobujete těmto změnám spánku, ve vašem těle se děje něco ještě nebezpečnějšího. Změna číslo 4. Termostat vašeho těla se trvale porouchá v 70 letech. Schopnost vašeho těla regulovat teplotu se nejen snižuje, ale zásadně se porouchá, což vás činí citlivými na teplo i chlad způsobem, jaký jste dosud nezažili. Hypotalamus, malá oblast v mozku, zodpovědná za regulaci teploty, ztrácí do 70 let asi 20% svých tepelně citlivých neuronů. To znamená, že vaše tělo doslova již nedokáže přesně detekovat změny teploty. To vysvětluje, proč vám může být zima, zatímco ostatním je příjemně, nebo proč vás mírně teplý den zcela vyčerpá a způsobuje závratě. Počet a účinnost vašich potních žláz klesá až o 40%. To způsobuje, že je neuvěřitelně obtížné se ochladit, jakmile se zahřejete. Počet hospitalizací kvůli úpalu po 70 roce věku stoupá o 300%. Zároveň vaše krevní cévy ztrácejí schopnost správně se stahovat a rozšiřovat v reakci na změny teploty. Vaše tělo nedokáže přesunout krevní tok tak, aby zahřálo vaše končetiny nebo ochladilo vaše jádro, jako tomu bylo dříve. Podkožní tuková vrstva pod kůží se po 70. roce věku stenčí asi o 30%, což vám poskytuje menší ochranu před nízkými teplotami. To vysvětluje, proč se zdá, že zimní chlad proniká až do morku kostí. Nejděsivější na tom je, že vaše tělo přestává vysílat jasné varovné signály. Studie ukazují, že lidé nad 70 let často necítí žízeň, i když jsou dehydratovaní, a při chladu se účinně netřesou. 2 důležité mechanismy přežití prostě zmizí. Frank Chen je 74 let a žije v Seattlu. Minulou zimu strávil odpoledne prací ve své garáži. Teplota byla 7 stupňů Celsia. Necítil chlad, tak pokračoval v práci. Večer klesla jeho tělesná teplota na 34 stupňů Celsia. Jeho žena ho našla zmateného a třesoucího se. Strávil 3 dny v nemocnici, kde se zotavoval z podchlazení. Frank mi řekl, netušil jsem, že mi je taková zima. Vůbec jsem to necítil. Co tedy můžete dělat? Za prvé, udržujte teplotu ve svém obytném prostoru po celý rok mezi 20 a 23 stupni Celsia. To se může zdát v zimě teplé a v létě chladné, ale představuje to úzkou komfortní zónu, kterou vaše tělo zvládne. Za druhé, vrstvení oblečení je nezbytné. Musíte být schopni se rychle přizpůsobit, protože vaše vnímání teploty se může během dne několikrát změnit. Za třetí, hydratace nabývá nového významu. Nastavte si hodinové připomenutí pití vody. Snažte se vypít alespoň 48 uncí denně, bez ohledu na to, zda máte žízeň. Za čtvrté, nainstalujte teploměry do více místností. Spolehněte se na objektivní měření teploty, spíše než na své nespolehlivé vnitřní senzory. Barbara Lopez je 72 let a žije v Phoenixu. Nyní v létě cvičí doma. Udržuje teplotu v bytě přesně na 72 stupňů Fahrenheita. A když odchází z domu, vždy si bere s sebou další vrstvy oblečení a vodu. Řekla mi, už nevěřím signálům svého těla. Věřím teploměru. Přestože je regulace teploty náročná, je to nic v porovnání s tím, co se děje ve vašem zažívacím systému. Změna číslo 3. Váš zažívací systém přechází do trvalého zpomalení. V den, kdy dosáhnete 70 let,
se celý váš zažívací systém změní na to, co gastroenterologové nazývají presby esophagus a presby colon, fantazijní termíny, které v podstatě znamenají, že každá část vašeho zažívacího traktu začne trvale pracovat zpomaleně. Jícen ztrácí až 50% své svalové koordinace. Polikání se stává vědomým úsilím namísto automatického procesu. Ten pocit, že se vám jídlo zasekává, není jen vaší představou. Produkce slin klesá po 70. roce věku asi o 40%, jelikož sliny obsahují důležité trávicí enzymy, které začínají rozkládat jídlo ještě předtím, než se dostane do žaludku. Znamená to, že trávení je obtížnější už od prvního sousta. Po 70. roce věku produkuje váš žaludek o 30% méně kyseliny. To může znít jako dobrá zpráva, pokud trpíte pálením žáhy, ale tato kyselina je nezbytná pro rozklad bílkovin, vstřebávání vitamínu B12, železa a vápníku a ničení škodlivých bakterií. Skutečná krize nastává ve vašem tenkém střevě. Prstovité výčnělky zvané klky, které absorbují živiny, se zmenší až o 25%. Vědci tento jev nazývají malabsorpční syndrom a postihuje prakticky všechny osoby starší 70 let. Do určité míry. Vaše slinivka snižuje produkci enzymů asi o 40%. To vysvětluje, proč vám oblíbené jídlo, které vám dříve nikdy nevadilo, najednou způsobuje nadýmání a nepříjemné pocity. Obzvláště problematické je tlusté střevo. Doba průchodu se u osob starších 70 let prodlužuje z normálních 30 až 40 hodin, někdy až na více než 100 hodin. To vede k chronické zácpě, která postihuje 60% této věkové skupiny. Edward Thompson je 71 let a žije v Bostonu. Řekl mi: dřív jsem jedl cokoliv, pizzu o půlnoci, žádný problém. Teď si dám jeden kousek k večeři a celou noc nespím kvůli zažívacím potížím. Jaké je tedy řešení? Za prvé, jeste menší porce každé 3 až 4 hodiny, místo 3 velkých jídel. Každé jídlo by mělo ideálně obsahovat ne více než 400 až 500 kalorií. Za druhé, žvíkání se stává velmi důležitým. Snažte se žvíkat 30krát na jedno sousto, abyste kompenzovali sníženou produkci slin a pomohli mechanicky rozložit jídlo. Za třetí, zvažte přidání doplňků trávicích enzymů k jídlům. Mnoho lidí nachází úlevu v širokospektrálních enzymech, užívaných 15 minut před jídlem. Za čtvrté, probiotické potraviny se stávají nezbytnými. Fermentované potraviny jako jogurt, kefír, kysané zelí a kimči pomáhají udržovat rozmanitost střevních bakterií. Konzumujte je denně. Za páté, strategie týkající se vlákniny se zcela mění. I když ji potřebujete pro pravidelné vyprazňování, přílišné množství může přetížit váš zpomalený systém. Postupně zvyšujte množství rozpustné vlákniny z potravin, jako ovesné vločky, banány a sladké brambory. Ruth Anderson je 73 let a žije v Minneapolis. Přechodila na 5 malých jídel denně. Důkladně žvíká a každé ráno jí jogurt. Řekla mi: nadýmání přestalo, vrátila se mi energie. Musela jsem prostě pracovat se svým tělem, místo proti němu. Ale jak váš trávicí systém bojuje, dochází k ještě závažnější změně ve vašem smyslu pro rovnováhu. Změna číslo 2. Váš rovnovážný systém prochází nevratným zhoršením. Přesně v 70 letech začínají současně selhávat 3 samostatné rovnovážné systémy ve vašem těle. Vědci to nazývají trojitou hrozbou pro stabilitu, která bez zásahu činí pády nejen pravděpodobnými, ale téměř nevyhnutelnými. Vestibulární systém vašeho vnitřního ucha obsahuje malé vápenaté krystaly a kanálky naplněné tekutinou, které detekují polohu a pohyb hlavy. Ve věku 70 let tento systém ztrácí asi 40% svých smyslových buněk. Váš mozek přijímá zmatené nebo zpožděné signály o tom, kde se vaše tělo nachází v prostoru. Proprioceptory ve svalech a kloubech ztrácejí až 50% citlivosti. Tyto specializované senzory
Sdělují mozku, kde se nacházejí části těla, aniž byste se museli dívat. To vysvětluje, proč můžete zakopnout nebo špatně odhadnout vzdálenosti, které jste po desetiletí bez problémů překonávali. Podíl zraku na rovnováze dramaticky klesá. Citlivost na kontrast klesá o 60% a vnímání hloubky slábne o 40%, což stěžuje vidění okrajů, odhadování vzdáleností a detekci překážek. Skutečná katastrofa se však odehrává v integračním centru vašeho mozku. Rychlost zpracování informací o rovnováze se zpomalí až o 70%. I když vaše senzory zjistí problém, váš mozek nedokáže koordinovat reakci dostatečně rychle, aby zabránil pádu. Vaše strategie kotníku se dramaticky oslabí. Malé svaly kolem kotníků ztratí 40% své síly a flexibilita kotníku se sníží až o 50%. Psychologická složka vše ještě zhoršuje. Strach z pádu ve skutečnosti zvyšuje riziko pádu o 30%, protože úzkost způsobuje svalové napětí a omezuje plynulé automatické pohyby nezbytné pro dobrou rovnováhu. Carol Mitchell je 72 let a žije v Atlantě. Loni na jaře vstala ze židle, aby zvedla telefon. Cítila se závratně, udělala 2 kroky a upadla. Zlomila si kyčel. 3 měsíce zotavování, 6 měsíců fyzioterapie. Řekla mi: nikdy jsem si nemyslela, že se mi to stane. Vždycky jsem byla tak pevná na nohou. Jak tedy bojovat proti tomuto zhoršení? Za prvé, trénink rovnováhy se musí stát stejně rutinní činností jako čištění zubů. Stůjte na jedné noze a otáčejte hlavou. Zavřete oči ve stoje. Provádějte cvičení na dosahování, abyste procvičili svou vizuální prostorovou integraci. Za druhé, zkuste trénink dvojího úkolu. Provádějte cvičení na rovnováhu a současně plňte kognitivní úkoly, jako je počítání pospátku nebo pojmenovávání zvířat. To odráží reálný život, kde musíte udržovat rovnováhu a zároveň myslet na něco jiného. Za třetí, tai chi se ukázalo jako možná ideální cvičení pro lidi nad 70 let. Studie ukazují, že snižuje riziko pádů až o 45%, protože kombinuje pomalé, kontrolované pohyby s přesunem váhy, mentální koncentrací a společenským zapojením. Za čtvrté, úpravy prostředí jsou nezbytné. Odstraňte koberečky, nainstalujte madla, a to nejen v koupelnách, ale i na chodbách. Vylepšete osvětlení, zejména na schodech. Vytvořte volné cesty bez překážek. Za páté, obuv se stává zdravotnickým prostředkem. Potřebujete pevnou protiskluzovou podrážku, nízký podpatek, ne vyšší než 1 palec a bezpečné zapínání. Mnoho podiatrů doporučuje nosit podpůrnou obuv, a to i doma. Patricia Davis je 74 let a žije v Chicagu. 3krát týdně cvičí tai chi, po celém domě si nainstalovala madla a neustále nosí podpůrnou obuv. Řekla mi: za 2 roky jsem ani jednou neupadla. Moji přátelé pořád padají, ale já jsem stále stabilní. A teď jsme se dostali k té velké změně, která ovlivňuje absolutně všechno ostatní. Změna číslo 1. Vaše svalová hmota začíná katastrofálně ubývat. Přesně v 70 letech vaše tělo spustí to, co vědci nazývají sarkopenie. Biologický proces sebedestrukce, při kterém ztrácíte svalovou hmotu rychlostí 3 až 5% ročně. To znamená, že ve věku 75 let ztratíte až 25% zbývající svalové hmoty. A nejde jen o to, že vypadáte křehce. Jde o ztrátu tkáně, která určuje, zda můžete vstát ze židle, vyjít schody nebo žít samostatně. Šokující pravdou, kterou vědci objevili, je, že po 70. roce věku vaše tělo doslova začne spotřebovávat vlastní svaly jako palivo, i když přijímáte dostatečné množství kalorií. K tomu dochází kvůli jevu zvanému anabolická rezistence. Vaše svaly přestávají reagovat na bílkoviny a cvičení tak, jak tomu bylo dříve. Vaše satelitní buňky, kmenové buňky, odpovědné za opravu a růst svalů, se po 70.
roce věku sníží o 70%. Když si poškodíte svaly běžnou činností, jednoduše se neobnoví. Trvalé ztráty se hromadí den za dnem. Svalová vlákna typu 2, která jsou zodpovědná za sílu a rychlé pohyby, jako je zachycení pádu nebo vstávání, mizí dvakrát rychleji než vlákna typu 1. To vysvětluje, proč se jednoduché úkoly, jako je otevírání sklenic nebo vstávání z nízkých židlí, stávají stále nemožnějšími. Vaše motorické jednotky, nervové svalové spojení, které řídí pohyb, odumírají alarmujícím tempem. Každá ztracená motorická jednotka znamená desítky svalových vláken, která prostě přestanou navždy fungovat. Vaše tělo nevytváří nové, které by je nahradily. Hormonální katastrofa vše ještě zhoršuje. Testosteron klesá na téměř nezjistitelné úrovně. U mužů klesá produkce růstového hormonu o 80%. Markery zánětu se po 70. roce věku zvyšují až o 300%, což vytváří katabolický stav, kdy vaše tělo neustále rozkládá svaly rychleji, než je dokáže budovat. Mitochondrie ve svalových buňkách se sníží o 50% a jejich účinnost o dalších 30%. To znamená, že vaše svaly mají o 65% méně energie k dispozici pro jakoukoliv činnost. To vysvětluje drtivou únavu, která nastává po minimální námaze. Syntéza bílkovin se po 70. roce věku zpomalí až o 60%. Abyste si udrželi svalovou hmotu, musíte konzumovat mnohem více bílkovin než mladší lidé. Výzkumy ukazují, že lidé nad 70 let potřebují alespoň 1,5 gramu bílkovin na kilogram tělesné hmotnosti. Opravdu děsivá část. Ztráta svalové hmoty se zrychluje během jakéhokoliv období nečinnosti. Pouhých 10 dní klidu na lůžku po 70. roce věku může způsobit stejnou ztrátu svalové hmoty jako 2 roky normálního stárnutí. A obnovení ztracené svalové hmoty je kvůli anabolické rezistenci téměř nemožné. George Harris je 71 let a žije v San Diegu. Loni onemocněl chřipkou a zůstal 2 týdny v posteli. Když se uzdravil, nemohl vyjít po schodech, aniž by se 2krát zastavil, aby si odpočinul. Řekl mi, za 2 týdny jsem ztratil více síly, než za předchozích 5 let. Co tedy můžete udělat, abyste tomuto katastrofálnímu úbytku zabránili? Za prvé, načasování příjmu bílkovin je naprosto zásadní. K vyvolání syntézy svalových bílkovin potřebujete 25 až 30 gramů vysoce kvalitních bílkovin v každém jídle. Rozložení bílkovin do celého dne funguje lépe než jejich konzumace pouze večeři. Za druhé, po 70. roce se leucine stává vaším nejlepším přítelem. Tato aminokyselina, která se nachází ve vejcích, kuřecím mase a mléčných výrobcích, je specifickým spouštěčem syntézy svalových bílkovin. K překonání anabolické rezistence potřebujete alespoň 3 gramy v každém jídle. Za třetí, vitamin D se stává zásadním. Jeho nedostatek postihuje 75% lidí nad 70 let a přímo způsobuje svalovou slabost a urychluje sarkopenii. Studie ukazují, že doplnění vitamínu D může zlepšit svalovou funkci až o 20%. Za čtvrté, silový trénink zůstává účinný i po 70 letech, ale je třeba změnit přístup. Zaměřte se na komplexní pohyby. Používejte lehčí závaží se správnou technikou místo těžkých závaží, která představují riziko zranění. Za páté, načasování cvičení je důležité. Ranní cvičení, kdy je hladina kortizolu přirozeně vyšší a anabolická rezistence nejnižší, přináší lepší výsledky. Za šesté, období zotavení se musí výrazně prodloužit. Mezi tréninkem stejných svalových skupin je třeba dodržet 72 hodin, zatímco u mladších dospělých stačí 48 hodin. Za sedmé, udržení svalové hmoty po 70. Roce věku vyžaduje stravování jako u sportovců. Konzumujte bílkoviny ihned po probuzení. Před spaním si dejte svačinu bohatou na bílkoviny.
abyste zabránili nočnímu rozpadu svalu. Během dne nikdy nevydržte déle než 4 hodiny bez bílkovin. Linda Foster je 73 let a žije v Austinu. K snídani, obědu a večeři konzumuje 30 gramů bílkovin. 3krát týdně cvičí s odporem. Bere doplňky vitamínu D. Řekla mi: můj lékař nemůže uvěřit mé svalové hmotě. Jsem teď silnější než v 68 letech. Pochopení, že ke ztrátě svalové hmoty dochází u každého, pomáhá odstranit stud a frustraci. Nejde o to, že jste líní nebo slabí. Jde o boj s biologickým procesem, který příroda naprogramovala do každého člověka, který dosáhne 70 let. Těchto 5 změn nejsou možnosti ani pravděpodobnosti. Existují jistoty, které čekají na každého člověka, který dosáhne 70 let. Vaše spánková architektura se zhroutí. Termostat vašeho těla se trvale porouchá. Váš trávicí systém přejde do trvalého zpomalení. Váš rovnovážný systém se nevratně zhorší. Vaše svalová hmota katastrofálně ubývá, ale díky tomu, že o těchto změnách víte, se z děsivých překvapení stávají zvládnutelné výzvy. Nemusíte tyto změny pasivně přijímat. Můžete se přizpůsobit, můžete se připravit, můžete bojovat. Pracujte se svým novým spánkovým režimem, místo abyste proti němu bojovali. Objektivně sledujte teploty, místo abyste se spoléhali na své nefunkční vnitřní senzory. Jeste častěji menší porce. Denně cvičte rovnovážné cviky. Upřednostňujte bílkoviny v každém jídle. Nejedná se o léky. Jsou to strategie, které vám mohou pomoci udržet si nezávislost, kvalitu života a důstojnost po dalších 20 let. Rozdíl mezi prosperitou v 70 letech a utrpením v 70 letech není štěstí, ale znalosti, příprava, přijetí reality i práce s ní. Pokud vám tyto informace otevřely oči ohledně toho, co se skutečně děje po 70 letech, sdílejte prosím toto video s někým, kdo to potřebuje slyšet. Zanechte komentář, ve kterém nám sdělíte, která změna vás překvapila nejvíce, a přihlaste se k odběru, abyste nezmeškali naše další video. Děkujeme za sledování. Pamatujte, stárnutí je sice nevyhnutelné, ale trpět přitom nemusíte.